Nazdar lidi, no. Zdraví vás Adam a dneska je to takový jakoby informační videjko, jak si můžete všimnout, tady to je můj nový skin, trošku jsem si ho přidělal z jednoho, ta košile víte, že asi u jednoho byla, a trošku jsem si přidělal kalhoty, tady to jsem si upravil, vlasy, celou prostě hlavu, jo, takhle, prostě má to být moje podoba ta hlava, ale jak se tomu nepodobá, mám ještě malíry, jo, ale to nemusíme řešit. Takže dneska chci říct, že budu mít jiný YouTube channel. Ano, slyšíte dobře, jiný YouTube channel. Tady ten, na který to někomu budu dávat, tak ten se asi bude rušit, protože prostě z mých důvodů, to neřešte. A takže dávám do popisku videa ten druhý můj YouTube channel, abyste se tam mohli kouknout a dát odběr tam. A tady ho klidně můžete zrušit, protože já ho možná i tady ten YouTube channel zruším. Já nevím, no. Takže to je všechno a to je fakt všechno, co jsem vám chtěl říct, no. A na ten druhý YouTube channel samozřejmě tam nebudu už natáčet ty hovadiny, tutoriály, jak si stahovat věci a tak, prostě. Budu tam natáčet Minecraft, jestli znáte, asi hodně velká většina lidí zná. A budu tam taky samozřejmě budu dělat nějaký animace z Minecraftu přes Cinema 4D, teď tady mám ten obrázek, že jo, s mým skinem a s Diablokem. Takže, no, prostě tak, no, takže pak budu nahrát Minecraft, no, teď si dodělávám svůj vlastní Minecraft server na Skyblock, takže možná budem točit, ale nejsem si jistý, jenom možná, jo. A to je všechno, takže uvidíme se u mého prvního videa, nevím, jestli se uvidíme, asi ne, vy mě spíš jenom uslyšíte, u mého videa, až bude první, takže to prostě poznáte. A no, to je všechno. A proč mi sakra zmizel ten Diablok? Já nevím, je tam blbá textura, no. No to je jedno, to je nějaký rozmazaný. A tak to nevadí, čo? No a to je všechno, co jsem vám chtěl říct. A čau. Tak nazdar. Už se s váma nebudu tady dlouho loučit a čau, ukončíme to.